Ráno se spěchá snad všude na světě. A přitom stačí si jen o 10 minut přivstat. 10 minut. A pak se člověk může krásně dívat kolem sebe. Pomalu dýchat, pomalu koukat. Je, hele, pětník pro štěstí. Co bych si tak přála? Třeba 1 000 000 pětníků a koupila bych si za to plavky a jela do Bulharska. Nebo pytel rohlíku a krmila bych od rána na nábřeží Racky. Jo, to bych si přála. A taky nesedět celý den u toho pitomýho telefonu. OPBH. Cože? Jo, moment, ano. Já si to hned zapíšu, moment. Tak to je Pastecká. Ano. Jistě, nebojte se, já to vyřídím, jakmile přijde, ano. Ano, vážná situace, to já mám všechno zapsané, ano. No, naschledanou. No, tak to je na dělení, OPBH. Dobrý den, paní Bálková. No, to teda. Onemocněl v pravou chvíli, no. No jo, no, nedá se nic dělat, ano. No jistě, já to tady vyřídím, ano. No, takže mu přejeme všichni brzké uzdravení. No, naschledanou. No, to snad není pravda tohleto. Tak. Volno. Dobrý den. Je už tady ten váš ředitel? No, není a nebude, přání. Jo, už rok. Tady máme žádost o výměnu vany. Jméno a ulice? Voráčkovi, Jezerní 5. /158. Voráčkovi? Jo, správně, tak původně jsme vám... Jste chtěli modrou, jo? A my jsme vám nabízeli růžovou. A tu jste odmítli. Ať už by nám tolik nevadilo. No, bohužel, a teď nemáme růžovou ani modrou, prostě vůbec žádnou. Je nějaká naděje? Není. Navíc jeden instalatér odešel, druhý má dovolenou a třetí s prominutím chlastá. Ředitel je Marot, je 10 minut po začátku pracovní doby, já jsem tady sama, jak vidíte. Ani si nemůžu jít na poštu pro penzi. A navíc nám volali, že nám padá jeden barák. Já už upřímně nic nemůžu, stačí. A mohla byste nám nabídnout nějaké jiné řešení? Jo, mohla, zajďte si do Drážďan. No, tam mají perfektní galerii. Potom si zajděte do drogerie a kupte si lak na zašlý vany. Já jsem to udělala taky. Smrdí, ale drží. Moc vám děkujem. Za nic, já se omlouvám. Hlavně, že víme, na čem jsme. Jo. Pardon, promiň. Soudruhu náměstku, vím, tam Pastecká padá. No, ale ředitel tam není. Vím, přepojte mi tam linku. Nebo tam moje už funguje. Ne, ještě na to nepřišel. No, kde je Vitra? Služebně v Bratislavě. A Verotíče? Ještě nepřišel. A ta nová, ta s tím psím jménem. A Voříško, jo, ale to nevím, a ta by nám stejně nevím. Sežeňte mě. Loubalová, je tam... Blokujete mi linku! Teď již máš volnou, kreténe. Tak tady, Jibuško, to je zlej sen. No, opřete se. Ne. Držte se tady. Držte se. Tak tuhle větu bych od vás hrozně rád slyšel, až budu zdravý. Jo, ještě jedno patro. Dneska tam ani nechoďte, je tam blázinec. Prý mě kde padá barák. Cože padá? Kde? Co?
Jo, v Pastecký, no, ale jak to, že už to všichni víte? Ale... Tak, to je poprvé v životě, co mi utekl chlap bez jedný nohy. No. No, ne, no, ale co tady děláte, když máte nohu v sáci? Já nesu jenom neschopenku. Tu Pasteckou nám přece už ale hlásili, ne? No jistě. A před půl rokem. To je... Konečně, kde jsi, prosím? Ty jsi už tam byl? Kde? Pastecké. Ale ne, to mám z nohejbalu. Díke mně, teda k řediteli. Slečno Voříšková, vy si laskavě uvědomte, že přesný čas tady mám já, že u nás začínáme v celou, i když váš šéf je Marot. Pardon, to jsem zavinil já, my jsme se totiž potkali v nemocnici a slečna byla tak laskavá. V celou! Jaké máte hodinky? Sejko. Tak vidíte. Ten se uklidní, pecháček nemá výdrž. Ale co pořád děláte v nemocnici? Teda, jestli nejsem moc jedal. Trhám tam svazky minulosti. Já jsem si myslela, že tam trháte, doktory. A co se dělá, když padá dům? Jestli nejsem moc zvědavá. No tak, nejdřív všichni šílí. Pasteckou, rychle, to první hlášení o drvině. Jo, jo. No, dělejte, no, dělejte. No, co dělejte? Dělejte celou složku. Abych se dočkal. No, pak si zvyknou a život je dál. Jako máte to, když v Praze napadne první sníh, no. No takže vy už víte, to vlastně půl roku a teprve dneska se něco děje. No jistě, protože teprve včera na to přijeli statici a odborně potvrdili, že mají vlastně nájemníci pravdu. No, to je... Zkuste, já nevím, jak bych vám to řekla, zkuste nahlásit, že vám padá balkon. No, to nejde. Nejprv vám musí slítnout a pak teprve nastane fofr. No. Život je vůbec zajímavý. Jestli přijde člověk včas do práce, to je životně důležitý, ale co dělá v práci, to už nikoho nezajímá, že? Jo, jo, to je fakt. Málek založit. Málek založit. Málek založit. Ovšem byl informován. A nic. Pecháček. Založit. V tom fofru, co tady máme, pro jednou. Pecháček. Ano, ano, samozřejmě, ano. Už tam letím. Počkej. Ano, ano, veškerý materiál přinesu. Ještě tohle. Děvčata, situace je opravdu vážná. Vážně! Takže všem četám pracovní pohotovost. Tady taky, samozřejmě. Marcelko, vy jste nová, takže budete po celou dobu k dispozici soudružce Lovalové. Ta už s ní má zkušenosti, že? No tak naštěstí jenom jednu. Jeníku, do té doby, než se vrátím, tě uznávám práce schopný. Navys mě kam utek. Tak na to se můžeš spolehnout. Ty to budeš řídit. Tady, já v terénu. Takže pohotovost a rozvahu. Já. Rozvahu. Rozkaz. Tak Marko, dal bych si kávu. To je nápad. Já si dám taky jedno. Co je to vlastně ta pohotovost? Jako u požárníků, Marcelko. Všichni mastí karty, nudí se a čekají, až začne opravdu hořet. Ale ne, tak docela to není. Marcelko, nejdřív schánějte volný ubytovací kapacity a pak autobus. No, a co čety? Jo, když padá barák, tak na to jsme my moc malej podnik. Jak to bylo, když vám to tady naposled padalo? Děkuju. Předejte zkušenosti mladým a neskušeným, tak Marko. Neskušeným. No, tenkrát měla u telefonu službu Magdalenka. Taková rozkošná dívenka. Magdalenka, Magdalenka. Ne, nevzpomínejte. Ta už má 5 dětí. O tam modrá hvězda. Dobrý den, prosím vás, máte tam volný? Nemáte, děkuji. Tak zrovna takhle Magdalenka probírala nejdřív periferní hotýlky. No a já bohužel dostala za úkol oznámit nájemníkům, že na určitou dobu budou muset opustit svůj domov. Co se děje? Stalo.
Dobrý den, já jsem Dobrý den. Balová se pěla, pan Růžik. Ano, to jsem já. Já se vám těším. Občané a občanky, radostná zpráva, náš barák nám konečně padá. Tak, pomaloučku. Jo, pan Brůžek. Ano, prosím. Tři fajtovi plus pták. Ano. Dobrý den. A že je papoušek také nejdůležitější? No samozřejmě, papoušek je strašně důležitý. A co to máš v té tašce? Papoušči žrádlo na 2 měsíce a učej na 3 dny. Aha, tak jdi. Pomaloučku, hezky. Robert Beránek s družkou. Ano, prosím. Moment, paní je u vás přihlášena? Už 15. Tak pardon, gratuluju. Jana Velehradská, Jana studující. Jana Velehradská, studující, ano. Moment, vás já znám z disku, ne? Co? No, je to možný. Julie, ne? Ne, Roxana. No, ale je to jedno. Ano. Jo, tak máme, pane Brůžek, počkejte, tak jo, já jsem tu hned. Ano, ano, prosím. Tak pánové, rečte. Pojďte s námi, za hranice snů. Šup. Jo, děkuju. Loubalová, nazar. No, máš hotel? Co? No, to si ale dej schválit někde nahoře. No, a těm, co jsou nahoře, to budou muset schválit zase ty, co jsou vejš. No jo, no. Tak ahoj. Já už musím, ahoj. Děkuju. Tak jsme všichni? Ano. Tak hotovo, jedeme. Je. To je výborný. Už jsou tady. Dobrý den. Tak to klapu, jo? Tak to klapu. No děkuju, vy jste strašně hodný. No jo, ta Magdalena by snad dokázala zorganizovat stěhování národů, že jo? Naschledanou. Děkuju vám moc. Děkuju za ochotu. Naschledanou. Tak, jo, děkuju, můžeme jet, jo? Tak vážení, konečně to mám všechno potvrzeno a schváleno. Prvních 12 Hotel Evropa Šroubek, ostatní Rabině Slapy. Rovněž vynikající ubytování. Faktická poznámka. Kdo to bude platit? No tak Květiny manželkám jídlo a pití vy, ostatní jde na účet podniku. Hotel Růže, dobrý den, tady OPPH, prosím vás, nemáte náhodou volný? Nemáte. A je nějaká naděje? Není. Tak děkuji, nashledanou. Vlak nám dolů náměstek, že tady blokujete telefon. Nějaká zpráva? Jo. Nechal si v kanceláři svačinu, tak jestli prej bych můj nedovez. A nic jinýho? Taky volal ředitel, že si nechal v kanceláři kubánský doutníky. Nač potřebuje doutníky, když je marot? No ne, on když byl minule marot, tak mu je Pecháček všechny vykouřil. To je mu podobný. Tak já jedu. Pane Kobr. Nebyl jste? Ne. Jenom studijně jedno pivo a to se na kole nepočítá. A pozdravujte soudruha ředitele a že mu přejeme brzké uzdravení. Marcelko, ten se uzdraví hned, jakmile to pomine. To je zajímavý. Od té doby, co náš Tajtrlík dělal koupelnu tomu primáři, tak má všechny možné nemoci, jaký si člověk může přát. Hotel Pětiletka. Dobrý den. No nic. Jo, pardon, to je omyl. Tak Marko, ano, povídejte, jak to bylo dál s tím autobusem? Moment, Marcelko, volejte pro změnu ČSAD, hotel ten se najde vždycky. No tak jak to bylo? Jo, odřekli nám ti pejskaři z Londýna. Jo. Začala jim hárat šampionka. A to víte, naši hafani dovedou využít příležitosti. Loni jim tady jeden vořek zneuctil vítězku CACIB z Liverpoolu. Pan Brůžek. Jo, tady jsem, prosím. Haló, děkuji. Já se kláním.
Hlavně nestrácet hrdost. Měli jsme první univerzitu ve střední Evropě. Manžele Fajtlovi. Fajtovi. Prosím, mladá paní Zekle. No tak já už budu muset s ostatními zase dál, tak děkuju za všechno. Paní Houbalová. Tak si to tady pěkně užijte a zítra nebo na nejvýš pondělí podám zprávu, co bude dál. Naschledanou. Děkujem pěkně, děkujem. Pardon. Does it speaks? Spricht er? Parla? Jestli mluví. Jo, ale většinou sprostě. Fuj table, spricht er. Sprostě. I know what you mean sprostě. Pardon. I'm from Holland. Co? Ich Holland. Ich Vršovice, Praha. Yeah, Prague. Prague is a very beautiful city. No, most hezký město. Ano. Pardon. Manžele Beránkovi. Jo. Prosím. Jo. Děkujeme. To bylo od něho velmi milé. Ti, co mají klíče, mohou se odebrat nahoru do svých pokojů. A na večer vám rezervují místa u stolu v jídelně. Večeře se podává od 18.00. Já se vám klaním. Chcete bien? Matle? Ho. Prosím, madame. Je s'appelle Benedict Langelier, je vais au Paris. Jo. Co říká? No, odkud jsi? Je v Praha. No víš, no. Jich se jdu koupat. Bien. Koupání vám vřele doporučuji. Ve špičce nám totiž teče pouze vlažná voda. Já jsem o tu žilej. Star. Tak budete aspoň čilej. Je to kladně. Jippie! Co se děje? Nic. Jenom mám radost, že jsme měli první univerzitu v Evropě. Ve střední Evropě. Ty jsi pil? Ve střední? Když ve střední, tak ve střední. Já jsem totiž dostal nápad. Ne, počkej, před večeří, ne. Ale no tak počkej, já jsem opravdu dostal nápad. A jaký? My si totiž vezmeme dovolenou. A kam pojedeme? Nikam. Zůstaneme tady. Tady? Jo. Využijeme tohleto přepichu do poslední chviličky. My to tady probydlíme na 120%. Vzpomínáš na žilonskou dovolenou na Lipně? Matraci jsme měli na mravencích, amplium přímo nad stanem. Takže když jsme se šli koupat, jsme se taky báli, aby nám někdo neukradl přívěs nebo stěrače. Ale měli jsme se rádi pod překopenou pramičkou. To je pravda. Ale my si vezmeme teď dovolenou, potom neplacený volno. A ty by si eventuálně potom mohla jít na mateřskou. Pojď Ben, jen. Ahoj Laura. Krokeč. Čau, díma kelke šos. Honzíku, co jste to vyváděli? My jsme byli v kotelni a ten pan kotelník nám všechno ukázal. Přijede z takový dálky a zprasí se, jako kdyby byl náš. Ale teď by tě vlastní máma nepoznala. Ona už ho viděla, šla si pro foťák, že se nás chce takhle vyfotit s Lorou. A ty rozumíš francouzsky? Ne, to překládám ten pan z vrátnice. A ten pan Topič s tátou chce mluvit, když se mu řekl, co dělá. Koukám, kluci, že jste se v tom hotelu pěkně zabydleli, co? Ano? Dobrý večer. Pardon. Přivádí madame Poussin. Domluvila si nějakou akci s vaším Honzíčkem. Mé kompliment? Já se kláním. Pardon. Já jsem Poussin. Já jsem tady. Ah, tu es ici? Oui, tu es là. Bien. Sourire. Merci. Très bien. Encore une. Merveilleux! Merci. Já děkuji. Ty poděkuji. Děkuju. Oh, pourquoi? Ça va? Parlez! Qu'est-ce que c'est? Dobrý. Prdlajs. Prdlajs je prdlajs. Ah.
Parlais, je parlais. Merci, parlais. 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 Tak my půjdeme s Berem na střechu, jo? Tam jsme nebyli. No, vidíš, Maruško, a takhle nějak to chodí v těch vyšších kruzích. No. Počkej, nerozbaluj to. Já to dám zubařce, mám bolavou korunu. No, tak ty dvě korunu. Ale stejně se mi to tady začíná docela líbit. Holubičí timbala se šampiony. Timbala se šampiony. Salát s křestem, miňonky s krabým masem. Dobre. Ale stejně bych si dal radši prejt a tršku. OK, let's go, gentlemen. Seven for you. Five for you. Five for me. How are you doing? Would you? Take a place. Now, this is my turn. Mm-hmm. Yeah, it's yours. Finally. I know. Okay, five. Seven. Seven. One, two, three, four, five, six, seven. Contra. 20, 40, 80, 7, 120. Very good. Já trochu mluvit česky. Já reprezentant of glass, sklo. Jo. Moser. The Moser. Very, fine. Very good fine. Business. 120. Mm-hmm. For me. Okay. That gentleman is from Australia, Sydney. Jo, tam jsem byl. Oh. Jo, no. That gentleman is from Canada, Toronto. Jo, tam jsem byl taky, těší mě. Oh, really? Yeah. And this is Fiat Torino. No, jsem byl dlouho, uno. Really? You must be diplomat or something. Cirkusák. Clown. Clown. No, pak jsem hrál po barech na xylofon. Pak jsem jezdil s Rapskou Oderskou a na Sumatře jsem boxoval jako Turek. Boxing? Focer, poldy. And you're a very good player. You want to take a play? Ne, děkuju, já pracuji až po večeři. Ano, mám poznamenáno, pane inženýre. Dva lístky na zítra večer. Ano, je to Shakespeare. Vynikající představení. No tak schválně, jestli to poznáte. Pojď noci, pojď. Romeo, pojď dnes v noci. Nepležet budeš moci na křídlech bělejší havrana. Ano, rádo se stalo. Hezký večer. Obědávka pokoj 215, zítra dvakrát do národa. Tedy, slečno Jano, já už tady měl pár studentek, ale vy byste tenhle hotel dokázala pozvednout na úroveň. Když budete chtít, od zítřka vás zberu i s tou vaší amu. Když tak až o prázdninách. Teď studuju Ofélii a to by se vám sem asi moc nehodilo. Co? O, vy musíte svou routu nosit jinak než já. A tady chudobka. Ráda bych vám dala trochu fialek, ale všecky uvadli, co můj otec odešel. Blázen do hotelu, to se přece nehodí. To by vám odradilo hosty.
no já jsem taky blázen, ale spíš do Moliéra, než do Shakespearea. Můj táta měl totiž kočovnou společnost. Ve 3 letech jsem hrával vílu, přísahám. V 17 jsem si střihnul Franska a v 21 peníze. Kde mám peníze? Ukradli mi peníze. Kam se poděli? Nejsou snad tam? Nebo tady? Pardon, promiňte, my jsme se trošku zapomínali. Pardon. Good evening, Mr. Charlie. Prosím. Please. Pardon, to je... Tady je klíč a zde máte 2 stupenky na Horvínka. A tady je vzkaz. Já se kladím. Tak co, Beránkovi, jak se vám u nás líbí? Oh, Beránkům se líbí. Moc. Všichni jsou na nás velmi milí. A ten krásný obraz nad postelí. Nad postelí? Ach tak, to je prosím náš svatební pokoj. My jsme si mysleli, kde tady máte nejbližší národní výbor? Na křižovatce vlevo hned vedle bývalé dívčí školy. Mohu vám snad nějak pomoci? Ne, děkuji, ale pod tím krásným obrázkem jsme přišli na to, že je to vlastně naše svatební cesta a že bychom ji měli jaksi dodatečně... Legalizovat? Tak. A brzy? Já vám blahopřeji k vašemu rozhodnutí a při této slavnostní příležitosti vám samozřejmě doporučuji náš slavnostní salon. Tom se musíme ještě ale poradit a rozmyslet. Děkujem. Já se kláním. Tedy, pane kolego, to je ta pravá škola pro herce. Ale pod tím obrázkem jsme přišli na to, že je to naše svatební cesta. Potvoro. A máme tady posilu. Kluci, ukažte ruce. Ruce, obrátit. Dobrý, dejte jim čepit. A. Tak. Hele, tohle přijde na 240, jo? A tohle je 130, jo? Kluci, kdyby vám dávali nějakou diskrecí, tak se nezdráhejte a berte, jedeme v tom na půl. 50-50, jo? Tak servus. Dobrý večer. Tak co, jak to hraju? Třetí, kdybyste u nás v parku běví kleplají stará Blažková, Plonkový fraje říká... Tak proč si to s nima nerozdáte? Kdo říká, že si to nerozdám? Já jim dávám zatím možnost, aby se zdokonalili, aby se rozpínkali. Zatím hrajou přísně a já potom na ně pěkně zadupu. Ne, to ne. Co tam má? Kaviár malosol porce 250 korun. No víte, co by za to bylo koňskýho salámu? To je pár kuliček červených na kousce žemle s citrónem, tak za to by bylo, to máte 250, to je 11 metrů prvotřídního koňskýho salámu odsud až Páclavovi. Víš co, tak se do toho nedívej, uklidníš se a bude ti zas dobře. V Londýně stojí malosol 2x tolik, ale za to tam nemají koňský salám. Je pak Falbionu, koňáče, skopová s mátovou máčkou, to jo, to si dávají angláni do nosu. Přeji, dobrý večer. Dobrý večer. Doufám, že už jste všichni. Pravděpodobně někteří šli kolektivně na večeři do Korun. No Houškovi si koupili například na pokoj sekanou a čalamádu a na kafe mají ponorný vařit. Mluví smatici. Takže vás všechny ještě jednou upřímně a srdečně u nás vítám. Děkuji. Čemu jsou všechny ty lžičky a vidličky? Prosím, a... to nechte na starosti vrchnímu. Berte je vždycky od kraje, o to ostatní se nemusíte starat. To je on tile soup. To je polévka z hovězí oháňky, prosím. Jo, od Sasnice, no tak to naše máma vařila každou sobotu, tak to my jsme jedli on tile soup. No, co se podařilo kuchařovi dneska nejlíp? Vážení. Jak jistě víte, ve větších hotelích a restauracích existuje takzvaná personální strava. Ano. A žádný kuchař nikde na světě si to nechce rozházet s personálem. Ani u nás ne. Takže ve vaší mimořádné situaci si vám dovolují nabídnout
a doporučit naše personální menu. A co to je? Držková polévka a domácí prej. Comfort dom. Come on, answer you little bastard. Comfort dom. Doesn't work. You try in French. Bonjour, bon vieux. Loro, uč se ty ptáku. That's it. Co tam tu děláš, Loro? Comfort dom. Chvilku pršel a tak se mi dal chvilku předotel na chodník. Ona to má ráda, ona se hrozně ráda cachtá v dešti. A tenhle pán jí učí holandsky. Yeah, Holland. I'm Holland, he'll be Holland. Comfort dom. Holandsky? A co pěkného jí to učí? Co to znamená? Pojď blíž. Dobrá. A on nedostal nic. That's it, bro. Very kind with the little boy. Hey. Přeji dobrou chuť, pan. Děkujem. Pardon, pane recepční, bude prosím také večeře? No, všem, já už běžím. Ano. Recepční pult je totiž nejmenší kabaret na světě. Host chce být neustále baven. A nejhorší jsou ti návštěvníci, kteří strašně pospíchají. To k nám chodí jeden pán, ten už ve dveří volá polévku, řízek, moučník, černou kávu, pivo a platí. Jeníku, co je? Představ si to, někdo nám ukradl všechno prádlo ze šňůry. Ne, to je spotky z Erba. Promiňte, to jsem zavinil. Já úplně zapomněl, naše noční pokojská váš totiž odnesla vaše věci do žehlírny. Ale buďte klidná, nějak se s tím určitě vejdeme do režie. No takhle nějak jsem to myslela, jak se tady dbá na čistotu a na bydlení. No, člověk, aby si na to zvykal. Stalo se manžel pracuje ve výzkumném teplovodním ústavu, takže se vám podívá na ten kotel. No, půjdu na to hned. A budete to mít taky v režii. To je od vás tak velice chválihodné. Prosím, rovně doleva a po schodech dolů. Prosím, pardon, já se kláním, pan. Stalo se něco, Roberte? Ale v tuhle hodinu jsem se tě vždycky dovoloval, jestli mohu do hospody na pivo. A teď nevím, jak to mám udělat. Já bych věděla. Ohlaš to. Myslíš? No dobře. Vážení, vždycky jsme se scházívali na půdě, my všichni, abychom tam řešili věci neřešitelné, ale my jsme tady s Růžou něco vyřešili. A tak vás zvu na malou oslavu. Kolik je nás? 3, 4, 5, 6. Pane vrchní, čím se u vás oslavuje? Prosím, já bych doporučil bohemisek. Tak bych prosil 2 lahvinky. Beze mě, prosím. Tedy velvážené publikum, dnes nepředvedu dresuru ani balans na drátě. Neschlednete cord de parej, ekvilibristiku kaskadéry ani perš. Nebudete obdivovat pastevecké hry ani padedy, ani šanivary. Pepe je omluven, neboť jde hájit české barvy v komandu. Tedy pánové, hlásím, rabuju 7 spotka Filka Krále Eso na pořád. Tak tedy čau, pambina. 7. 5. 5. Hi there. Did you eat? No, dobrý. What did you have? Appetite fine. Ram steak? Ham and eggs? Držková polívka. Oh, držková, I know. What do you play? Come on. Good. Red. 7. Aj. Tady to má hezký ten pokus. It's mine. Klaps. Dýma. It's yours. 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 Máte tady konečně ten Amsterdam. Yeah, Amsterdam, thank you very much. I'll be right there. Just a minute. Come on, boys. Amsterdam is mine. Red. Amsterdam is Claps. Good. Yeah. Claps.
Seven. We lost 30 for 20. Excuse me, gentlemen, I have Amsterdam. Já, ty já. Ty já, 50-50, jo? Jedem tak. Half and half. Jedeme. Pánové, začínám, držte si kloboučky, jedeme z kopce. Tak co si dáme? Dáme si Farao Lansknecht, Rychlík boží požehnání, Ferbla, nebo Eskard, Komando, Kaufcvik. Komando. Pánové, byl bych pro Komando, to je nejrychlejší hra na světě, kam se hrabe Monte Carlo. Tak malá, dávám aj ne herny, kleine karteky. Prosím. Dávaj. A na schodech by měly být kytky a zalejvat je bude ta parta, která má právě na starosti ten týden. Chodbu a schody. Správně. Dobrý. Hotovo, můžeme se jít všichni koupat, lázeň je vám k dispozici. Děkuji. Máš tu jídlo, Jeníku? Ano, děkuji. Co tomu chybělo? Ale jemné ručičky. Ten místní pekelník to spravoval tak, že kopal českou botaskou do maďarského kotle s japonskou pamětí. Tak jsem ho trochu proškolil. Pardon, prosím. Co tu? Prosím. Vedení podniku se nechává poroučet. Já se vám klaním. Já se vám klaním. I já rovněž. Růženko. Roberte. Na zdraví. Na zdraví. A jít málo. Kom her, když tě volá. To jsou ty valuty. To koukáš do laufu, viď? U nás je veselo. Přijdu jen si tady rozpláču definitivně. Můžeš taky zavolat sanitku, pojď se skácají po týhle hřebě. Pozdravuje. Pánové, nastává takzvaná zpověď. Pany, všechno za mnou. Eso, král, filek, spodek. Tak. Pánové, a zbylí vám očička jenom pro pláč. Kristo, Efi. Všetky tři vyčuraný a za tohle příplatek. Ten správcem honil kočku kolem muzea. Tak jo, dobrý, jděte nahoru a já vám přivedu kumírače z druhého patra, jo? Kristo, Efi, pojďte. 200, 700, 800. Pánové, bylo mi ctí a potěšením finito. Opona padá, zapomnění, nic. Loučí se s vámi Károvej král, Gaius Julius Caesar, Vulgofnanta Průžek z Vršovic. Mr. Brůzek. To je lepší biznis než Mozer. Tak pánové, loučím se s vámi. Vy jste hraví jako koťata. Prosím vás, řekněte těm pánům, ať si z toho nic nedělají. Před 5 lety jsem rozplakal jednoho sultána v Kuwaitu. Za 2 hodiny jsem vyhrál 100 barelů nafty. Ještě se tam někde válej. Tak to bylo 50-50. Moc mě těšilo. Moc, moc. Co? Tauš. Odpryskni papíry, nebo tě sejmu. Peníze musíš vydělat poctivou prací, chlapečku. Čau. Na zdraví! Na zdraví! Tak jak to dopadlo? Hezky jsem je rozplakal. Jsou k si zaspíváme. Vzpomínku na náš dům. Peč nám spadla. Z toho, myslím, moc velkou radost mít nebudou. Oni už si tady tak trochu zvykli. A víte co, tak jim toho známíme třeba až zítra večer. No ne, já jsem přišla jenom proto, abyste mohl brát další rezervace. O, to bylo od vás velice prozíravé. No, prosím vás, jak se vám podařilo tak rychle zajistit ten náhradní dům? No to nebylo tak rychle, jsme o tom jednali až doteď. No jak, no. Jedním vzali, druhým dali. Metoda škatule hejbej se. No ne, a taky rozhodli upřímně ty vaše hotelové ceny. A v které Praze to bude? Jde přece tady u vás. U nás? No, ale to jsem rád. Jo. No, víte proč? Budeme tady mít svatbu. Ale pst, já nikomu nic neřeknu. To je krásný. No ale to ještě není konec. Dopravní závod 3. Dobrý den, tady OPBH, prosím vás, já jsem se vás chtěla... Marcelko, zdovolím. Dobrý den, je tam soudruh Šebánek. Řidič. Jo, tak on už je vedoucí. Tak buďte tak laskava, předejte mi ho. Ano, děkuji. Dobrý den, tady je Loubalová.
jestli si teda vzpomínáte. No, jednou nám spolu padal barák. No a pak jsme to příjemně oslavili, že? Marcelko, no, známosti jsou nejdůležitější základnou našeho hospodářství. Nechtěla byste se mnou hospodařit? Jestli přijde katastrofická situace, tak nás možná dá dohromady. Ano. Ale v zásadě jsem proti veškeré korupci citů. A vládní výjimku byste nemohla udělat? Ne, takže nashledanou, děkuju. No, a je to. Povedlo. No jistě. Ne. No ano. Marcelko, co jsem říkal, známosti. Ovšem, musí se to umět. Samozřejmě. Mami. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Maminko. Ahoj. Poslouchej, Marcela, dole v obchoďáku viděla nádherný kabátek na Lukáška. Počkej, já se podívám. Počkej, jestli mám se boka. No nemám, jak ty, mám 10 korun. Kolik? 10. Ne. Co? Kolik chce půjčit? Jo. 300. No, to děkuju, ale já vám to zítra vrátím. Ne, ne, ne. Jemu jsem to půjčil, on mi to vrátí, že? Ano, jistě. No. Samozřejmě. Spolehněte se, věď, maminko. Ahoj, páčko. Pozdravuji, ano. Ale auto, motorka nebo tramvaj? Yeah. Vana. Pracovní úraz. Přišlo 20 modrých van a já byl na ně sám. Chudáku. Že by začali plnit plán. Vrácená zásilka z Rumunska. Jo. Si myslela, proto. A ten barák spadne. Statici? Nos. Aha. Jo. Ale nespadne, minule to říkal taky. Děti. Ale to už bude pátý kafe. No a jak to dopadlo? No jak? Pochopitelně, že půl roku se nakonec protáhlo na celý rok. Ale ředitel, teda ten se rval, jako kdyby šlo o jeho vlastní děti. Nakonec přesvědčil i primátora. No a nájemníci se mohli vrátit zpátky. Léta. Už léta je to náš vzorný dům. No a koho jste tady měli tenkrát jako ředitele? Bálka. No. Je, to býval dříč. A krásnej chlap. Lidé se mění, jenom baráky padají pořád stejně. A Růženka, co, vzali se? No jo, to víš, jo. Počkej, já tady mám někde fotky. Jo, tady. No jo. Jsou veselý fotky, no. No a například tady vzadu, to jsem já s tím to? Nemožným kloboukem, jo, jo. To se no jo, vlastně. Pak se má člověk dovolat. Sakra, položte to. Zajistit ubytování pro 32 partaje. Přistavit autobus ČSAD. A neflákat se. Všechny šety normálně do terénu. No tak bude to. No jo, no tak ubytování pro 32 osoby zajištěno v hotelové ubytovně z POFY a autobus bude přistaven za půl hodiny. No a čety nastoupily normálně do terénu. A my teď půjdeme k primátorovi. Protože těžce ranění mají na celém světě přednost a nemusí čekat. Dobrý den. Buď zdrav. Dobrý den. Zdraví Bratislava. Ale ne zas moc. Něco nového? Ne, ne, všechno při starým soudruhu náměstku, ale ne zas moc. Za to já jsem pár novinek přivez z Bratislavy. Ty maďarská klobása, rakouská maceška a karlovarská oplatka. Kam to mám složit? No, mohla by to Marcelka dát do lednice, ne? No. Tak to byl zase den jak malovaný. To byl vlastně druhý spadlý barák v mé životní kariéře. Až spadne třetí, už v tom budu mít dokonalou praxi. Hlavně, aby zdraví vydrželo a určitě se dočkám. A když ne, předáváme přece zkušenosti mladším. Jak se říká, od staršího vola se mladší orat učí.
Jo, a k večeři si dám vokurku. A ze šlupek si udělám pleťovou masku. Štíhlá a hezká. Jako vokurka.